Ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím u Láskovin na rok 2019-2020. Vždycky se v Láskovinách potkáváme v červenci, takže to je takhle půlený. No a dřív než se pustím do výkladu, tak bych rád připomenul, že co se týká lásky, tak na mých webových stránkách můžete v menu najít Hledám partnera, takovou kolonku a v ní najdete všechno, co se týká hledání partnera. Volání partnera duše jako dálkový proces, portrét životního partnera jako výklad nebo jemný transformační proces volání životního partnera. Takže pokud byste chtěli pracovat sami na sobě, vyčistit si něco, tak je to skvělá příležitost. Tak to je, co se týká nabídky ohledně hledání toho partnera. A mně chodilo A dřív, než se pustím do jednotlivých výkladů, vytáhnout pro všechna znamení teď jednu kartu ze symbolonu, abychom viděli, co tak trošičku destruktivního v sobě máme, co nám moc neprospívá v tom partnerství. Tak já si tady jednu kartu vytáhnu a přečteme si to. Tak. No, videa zůstala mi. No, a v ruce pěkná kartička. Tak já si to tady nalistuju. A mrkneme se na to. Hádka. No, vydá ho, asi je to běžné téma. Nejsi ochoten připustit konflikt ve vztahu. Může to být vztah s partnerem, sousedem, rodinným příslušníkem, kolegou, nadřízeným či podřízeným, anebo přítelem. Snažíš se skrýt ho za klamným zdáním harmonie. Přitom máš jen hrůzu z hádky a z výměny názorů. Tvůj partner, který byl vmanévrován do pozice zrcadlení a tvé vlastní neuvědomělé agresivity, se stal tvým nepřítelem. A tento tlak, který chceš udržet pod kontrolou, protitlakem, se může velmi lehce somatizovat, projevit na fyzické úrovni pomocí, prostřednictvím, křečí, bolestí, horečky, podráždění. Tak jaká je cesta k vyřešení tohoto problému? Nezbývá ti nic jiného, než jako první hodit jablko sváru. Jen a jen přes otevřenou výměnu názorů ti bude umožněno udělat krok vpřed. Momentálně nevykazuje tvá cesta příliš mnoho harmonie ve vztazích. Takže je potřeba, čemu je se potřeba dobrat tedy, naučit se žít se všeobecnou neslučitelností opačných pohlaví. Jestli budete následovat touhu svého já po prosazení a uplatnění, nevyhnutelně ztratíte to my. A když se podrobíte spolužití, budete muset obětovat alespoň kousek své individuality. Pochopíte, že když si k obědu uvaříte slepici, nebudete již už moc použít kvočnu na snášení vajíček. Takže rozhodnutí je na vás. Plná spíš zásob nebo plný žaludek. Tak to máme takovou kartičku k zamyšlení. No a teď se pojďme podívat, jak to v těch kartách pro vás je přichystáno. Užijte si to. Srdečně zdravím, vítám vás u vašich láskovin. Já si tady domíchám karty a vrhneme se na váš výklad. Taky jste zvědaví, co vás čeká, nebo jak to máte ve věcech té lásky. Tak si na to mrkneme, co říkáte. Zlatý kartopádek.
Tak, vy sami o sobě čekáte na nějaký zprávy, čekáte je v dohledný době, říkáte si, už by měli dorazit. Uvažujete o životě v zahraničí, o cestě do zahraničí, možná jste i v zahraničí. V každém případě tahle karta reprezentuje rychlost. Vy chcete, aby se věci děly rychle a děláte i všechno pro to, aby se to dalo do pohybu. A druhého voláte společnými zábavami. No, to může znamenat cokoliv. Od toho, že jdete oslavovat se svými přáteli, ale také od toho, že jste otevřeni víc jakby v sexuální oblasti. Jo, že tam máte klidně představu trojky nebo skupinového sexu. Tím toho druhého voláte. A to, co přinášíte, je oproštění se od minulosti, jakože vstáváte vlastně z popela a začínáte se rozhlížet v novém životě a ještě vám cirkuluje v krvi trošku jedu, který musíte transmutovat, ale přinášíte vlastně do vztahu tuhle tu zkušenost. Možná to může být i zkušenost nějakého rozvodu. A čím odháníte toho druhého, jsou cesty. Spojeno s touto kartou cestování, ten druhý moc nekvituje s povděkem, to, že lítáte někde po světě, nebo to, že jste pořád v pohybu. A zároveň toho druhého odháníte komunikací jako na dálku, takže s ním zřejmě vztah přes messengery a WhatsAppy a já nevím co všechno, přes Skype, tak jako díru do světa v tomhle případě neuděláte. A nesejde na tom, jestli se vám podaří utvořit láskyplný vztah, nebo ne. Nebo jestli vůbec tu představu máte. Jo? A na tom nesejde. Rozhodně na tom nesejde tomu druhému. O tomu nejde. Ten druhý je teď ve fázi odpočinku, je ve fázi meditace a velkého čištění. Tady to je trošku něco podobného. Vy to už možná máte za sebou, on to právě teď prožívá. Volá vás trošičku, chce se mi říct, finanční odpovědnosti, jako kdyby po vás chtěl, abyste byli víc finančně odpovědní. Možná proto mu vadí to cestování a tak. Ale on vás tím vlastně volá, on vás jako tím přitahuje, že je schopný ušetřit, že je schopný na něco naskládat. To vás na něm jako baví, jo, že všechno hned nerozhází. A to, co přináší, je myšlenková jasnost, jasný cíl, za kterým jde hlava nehlava. A čím vás odhání, tak to je, když začne tlačit hlavou proti zdi, když začne věci prosazovat, aniž by se s váma poradil, když prostě jede tu svoji vládu bez ohledu na všechno okolo, taky vás může odhánět tím, jaký má svůj vztah s otcem, který nemusí být uspokojivý, nebo s dědečkem, nebo s nějakou mužskou postavou z rodiny, protože to je obecný výklad. Nesejde mu na tom, nebo takhle, nesejde na tom, co on si vybere. Jako on si vždycky vybere to lepší pro sebe, přirozeně, jako každý z nás. Nebude si vybírat něco špatného, ale nesejde na tom. Nesejde na tom, jaký je jeho vkus, nesejde na tom. Teď mi chodí dokonce, že tím, že si vybírá, tak vás vlastně de facto může jako přebrat. Ale nesejde na tom, vám to je jedno, jestli na něj vyzbydete nebo nevyzbydete, jestli vám dá pozornost nebo nedá, vlastně to je jedno. Vaše společné energie jsou ale radostné, je tady rytíř kalichů, to je o citlivosti, vnímavosti, pozornosti, takže jako jo, docela vlastně dobrý, až na tohle, řekněme. Z andělů hvězdného Avalonu tam je Gehaniel. Já se už uchychtávám, že Gehaniel je velký uvolňovač emocí. Tohle zaručeně ve vás vzbudí velké emoce. Jakmile o vás rozhodne bez vás, tak to teda jako vybuchnete raz, dva a když si myslím, že budou stranou nějaké vaše představy o společném životě. Uvědom si pouto s ostatními. Jsi tvůrce. Nenasytnost a lakota ti zabraňuje žít. To vás na jednu stranu láká, ale může to vás to taky u něj po dlouholetém soužití štvát. Potřebuješ si naordinovat vlastní způsob léčby. Vy vlastně nechcete, aby vám někdo moc radil ohledně vztahů.
Takže pány si to musí tak jako zorganizovat trošičku sami. Miluj sám sebe, miluj víc i své stíny. Nikdo není dokonalý, jsi perfektní takový, jaký jsi. Což mi tady chodí, že jako vy se milujete, ale jste na sebe hodně jako náročný. Karta soudu. Sami sobě soudcem vlastně. Z karet jak nahoře, tak dole tu máme kartu cíle cesty, co znamená, vy máte nějaký společný cíl. A teď Velbloud a Prince putují za vodou. Vy spolu vyrážíte za nějakým velkým dobrodružstvím. Není to ale, že by k tomu vedla přímá cesta, nebo takhle, přímá cesta k tomu možná vede, ale vede přes výheň, přes něco, co nejde přeskočit, přes období, který bude náročný psychicky, fyzicky, možná i teplotně. Ale do toho cíle cesty byste měli vlastně zdárně dojít. Z hvězdného poselství tu máte kartičku Buď plodný a tvořivý. Takže jo, takže vlastně vy máte hledat tvořivá řešení vaší situace. A teď mi ještě chodí po touhle s tou kartou, že on vás může tím lákat, ale vy o to víc vlastně rozhazujete, protože on víc jako škudlí a vy víte, že plodnost, tvořivost, to jde ruku v ruce jako s těmi investicemi. No a pak tady máte poslední poselství. Můžeš sbírat kamínky a cítit se šťastný. Štěstí není závislé na vnějším světě. A mně přijde, že jak tady máme ty dvě karty o tom cestování, že vlastně jste takový jakoby do nepohody. Jo, že můžete jít dočasně i do nevyhovujících podmínek a vy si najdete to štěstí v tom. Jo, že vám nejde o to mít to pohodlí, konec konců to říká i ta výheň, že se sice uvolní nějaký emoce a spíš se uvolní tady na té straně, protože ta karta směřuje tam. Vy tam máte spíš na zřeteli ten směr, ten cíl cesty a tichá modlitba je něco, co vy tam praktikujete, jakože si v duchu říkáte a bylo by fajn to mít takhle a takhle, ale říkáte si tu v duchu pro sebe, protože z nějakého důvodu on tam pro tu tichou modlitbu nemusí mít žádné. Tak jo, tak takhle vyjevily karty pro vás, pane. No a já se budu těšit příště. Pa, pa, pa.